Dobrý den, jsem rád, že jste přišli na náš dnešní koncert. Hezké odpoledne, milé dámy, vážení pánové, také já si vás dovolím přivítat na našem tradičním červnovém koncertu. Já se většinou v úvodu každého koncertu snažím nastínit, čím je právě tento výjimečný. V letošním roce se díky zodpovědné práci našeho sbormistra Tomáše Svobody můžeme pochlubit celou řadou nových skladeb. No a nemyslete si, že jejich nácvik šel vždycky hladce. Moji kolegové, kteří se za mnou pochychtávají, mi určitě můžou potvrdit, že zaznívaly věty typu alty, vy si mě nepřejte, nebo soprány, půjdete za dveře. Ale já si troufnu tvrdit, že po těch 24 letech, neuvěřitelných 24 letech, během kterých Tomáš Svoboda náš sbor vede, si tyhle tvůrčí, roztomilé výhrušky může dovolit. Další novinkou je hned několik nových členů našeho pěveckého souboru. Pro některé z nich je dnešní koncert ten úplně první homunkulí koncert a já si ze srdce přeji, aby těch koncertů byla ještě dlouhá řada. Předevčírem ukončila Česká filharmonie svou 127. abonentní sezónu. Pravda, koncertují trošku déle než my. Ale to není to, co mě na jejich závěrečném koncertu zaujalo. Byl to výrok jejich dirigenta Semjona Byčkova, který řekl: máme tu ohromnou výsadu, že pracujeme s hudbou. Vůči každému skladateli, s jehož hudbou pracujeme, cítíme obrovskou zodpovědnost. Máme mu sloužit. A já bych ráda zmínila, že my, pěvecký soubor Homunkulí, dnes posloužíme zejména skladbám pro nás typického Zdeňka Lukáše, ale i dalším autorům. A snad si, Tomáši, můžu dovolit prozradit, že i ty patříš mezi ně. Ráda bych ještě v závěru pana Semjona Byčkova doplnila. Není pro nás radostí jen služba autorů, skladatelů, ale především, dámy a pánové, vám, našim věrným posluchačům. Nás totiž nesmírně těší, že jste si opět přišli poslechnout výsledky naší práce. Dámy a pánové, já vám přeju příjemný zážitek. Oh
Následující píseň je ukrajinská a vypráví o Vasilkovi, který večer chodí podél chalupy a přemlouvá svou milou nastenku, aby šla ven. Ona mu však odpovídá, že nemůže. Její otec totiž ještě nespí, což dokazovala tím, že stále svítí svíčka. A říkala mu, jakmile ale zhasne, vyjdu ven, můj sokole. Písni Dřevo se listem oděvá se posuneme do 14. století, do doby Karla IV. Uslyšíte ji v úpravě místního skladatele Jana Hanuše, který má pamětní desku na náměstí. K provedení bych ale poprosil ještě další členky sboru, a to jsou Homunkulátka, aby přišli k nám a zaspívali tuto skladbu. Pojďte k nám. Thank you.
Následuje druhá ukrajinská píseň, která se jmenuje Kupauška z kupola jde. Připomíná totiž slovanské oslavy letního slunovratu. A během této noci se lidé koupali v potocích, věřili v očištění, hojnosti a mateřství. Proto také posílali věnečky po proudu. O jarních symbolech u nás budeme zpívat i v následujících skladbičkách, jako, jak máte v programu, Jarní vody, Čepení nevěsty a Věneček. Kupala najva
Následuje teď pásmo Bylo nás 5, ale nesouvisí to vůbec s dílem Karla Poláčka, ale je to o moravských písních. V tomto kraji se totiž odehrávalo hodně bitev a proto velké množství lidovek popisuje, jak vojska drancovala lesnice a krutě poznamenala život všechny. Všechny verše, celé toto pásmo, máte na druhé straně programu. Já bych ještě ráda doplnila, že to pásmo je opravdu dlouhé a vyžaduje úzkou spolupráci hormistra i celého sboru. A v průběhu našeho zpívání se několikrát stane, že nám hormistr bude muset dát znovu tón. Nelekněte se, není to konec skladby, netleskáme. I když se to stane, my si to rádi užijeme, ale poprosím vás o trpělivost při zadávání tónu. Já věřím, že tu ten pravý konec určitě poznáte.
Tentokrát se posuneme směrem od Moravy na sever do Polského Slezska. Tato písnice se jmenuje Korale, protože vypráví o dvou koralech, o korale, kteří se berou od dívky, o koral. Ostatní je vyzývají, aby se nevláděli koraloškami, které polských padaly. Ale ona má přece 25 ruce, nemůže se umíče se brát. Přece by se mohli o ní podělit. Přesto odborný článci vysvětlují to podělit se znamená, že se mají navzájem najít jinou. Ale pokud si to myslíte po svým nenávistí, nemusíte myslet to, co oni si poslechněte.
každoročně tady snažím říct to, čím je koncert výjimečný, tak v závěru koncertu vždycky říkám naprosto stereotypně, že jsem opět dojatá. A to nejenom tím, kolik vás přišlo, ale i s jakým nadšením přijímáte to, co jsme si pro vás připravili. Já vám za všechny moje kolegy za to opravdu ze srdce děkuji a nebudu vás napínat jako každý rok, i to jsme si pro vás připravili přídavek. Poslední píseň bude ještě svěnování, protože tuto budeme věnovat panu Otovi Šmídovi, který chodil pravidelně na naše koncerty a sedával vždycky tady v vrchu řadě. V loňském roce jsme se s ním setkali naposledy. Ale protože měl smysl pro humor, určitě by si nepřál, abychom na něj vzpomínali nějak smutně. A tak zaspívám vám i Otovi píseň velice stížnou. Dámy a pánové, ještě jednou děkuji za to, že jste si nás přišli poslechnout a v úplném závěru se ještě připojím ke vzpomínce, kterou měl Tomáš. Ráda bych tady vzpomenula ještě našeho faráře, popřála mu co nejpevnější zdraví a pevně doufám, že si nás ještě v budoucnu přijde jiný poslechnout. To je pro úplný závěr dnešního koncertu. Jsem ráda, že jsme nedělní odpoledne mohli strávit tady spolu v Osiřském kostele a velmi se těším na setkání opět v některém našich dalších koncertů, které, jak znám Tomášovu dochvilnost a pečlivost, tak od září hrajeme koledy. Máte se před Vánoci na co těšit a my se všichni těšíme na vás. Krásné nedělní.